OK. Máme tu výlet do Polska na Paťovu akci. Jsem na to mega zvědavý. Uvidíme no, co se vyvede. Bude tam Zuzka Hakl, teď mi přejede auto nejvíc. Pak tam bude samozřejmě ještě Truly, takže to bude bangroš. Teďko jedu do Prahy. Ty vole, kde mám asi hodinku času. Bude to určitě prdel, chci tam udělat rozhovory se Zuzkou, takže to bude určitě zajímavý. I Paťo překoná se a na první větší akci si dá rovnou rozhovor, aby jste o něm taky něco třeba věděli, že jo. No, tak asi se vám ozvu až z Prahy, protože teďko není co natáčet, to by bylo nudný. Ty mágore, konečně jsem tady. Ty vole, měl jsem malé zpoždění a máme se to nestihl, protože tady to je celý zastavený, kam vůbec nechápu. Musel jsem to obcházet úplně tam tudy někudy, vůbec nevím, kudy to šlo. Takže, no. Dobrý, tam to je ono. A jsem docela rád, že jede tenhle autobus, protože minule Karlovi jel úplně nějaký, asi tak, že s nimi jezdil ještě takový jeden rakouský malíř. Takže to bych byl nerad jet 5 hodin. Možná jsem to zakřikl. Já pierdole, kurva, gríže, bober. Kurva, oni mají maxe prostě v Polsku, OK, GG, vím kam jdeme na večeři. Kdybyste nevěděli, co DJové dělají předtím, než jdou hrát. Dělej, zastřílej ty nácky, teda buď ten nácek, teda co? Takže jaký máš pocity z té zemi velký? Potřebuji srát z ní. Jakože v Polsku určitě zajímavý výtahy, o tom jako asi žádná, ale tak jako dopraví si to nahoru, neříkám nic. Zajímavé. A ty blbečci šli po schodech. Fajné, bober, fajné. Kurva, kříže. Ty vole, to je view. Šiši, jede mašinka. Tak co, Paťo, no, už se těšíš na dnešní? Polsko je kurva Sibíř. Jo. Mě z toho blití. Ale žabka. Žabka? Žabka kapka? Reference na Dakloka? Duklak Dikloka? No. Docela Berghain. Jsi to druhý? Já ne, teda já jo, ale vy asi ne. Nevadí. Slyším moc dobře. Ale? Docela cool. A Paťo už hraje. Nevidím ani píču. A je to dobrý.
Byla to dobrá akcička, Polsko to umí docela roztočit. Se Zuzkou nemáme interview, což asi asi všimli. Byla moc unavená. Každopádně Zuzka teda nemá interviewčko, ale aspoň máme Paťo. A akcička byla dobrá, já už jdu domů, je 5 hodin, protože mě za chvilku jede busíček. To je asi vše. Já doufám, že jste si užili dnešní videjko, já ještě asi něco natočím v Praze, ale určitě dobrá akce. Polsko docela překvapilo. Mají tady Max Burgera, tam jsem teda nezašel, ale má ho tady. To je asi vše, hele, všechno to bylo dobrý. Klub byl fakt mega dobrý, takže určitě hodím do popisku minimálně, co to je za klub. To je asi vše. Nevím, jestli to správně, ale asi jo. Jestli ne, tak ne. Chtěl jsem se ještě bavit s klukama, ale bohužel DJ mě nepustil, takže teda DJ. Security mě nepustil, takže jsem musel jít home. Neva. Tentokrát trošku lepší busík. Je to aspoň místo na nohy, ale furt bus z Prahy do Kladna je asi lepší, takže nevím, co to vymýšlí s tím busem.